přátelé, dobrý večer. Nastal čas, abychom vám s Petrem řekli více o zrušení spolupráce mezi Blokem proti islámu a Úsvitem a taky o naší vizi dalšího vývoje. Začnu tak, že když jsme Blok proti islámu zakládali, tak jsme věřili, že to bude sice hnutí politické, ale současně hnutí široce rozkročené. Hnutí, které bude odpor proti islámu spíše spojovat, než rozdělovat. To se bohužel nestalo i mou vinou. Uzavřeli jsme smlouvu s parlamentní stranou Úsvit, která se zdála být výhodná. Zdálo se, že nám umožní v podstatě rychle ovlivňovat parlamentní politiku a zúčastnit se volebních kampaní. Bohužel jsme byli naivní a udělali jsme spoustu chyb. Jednou z velkých chyb, které jsem se dopustil, byla úzká spolupráce s paní místopředsedkyní Janou Wolfovou. Aby to neznělo jenom negativně, Jana Wolfová přinesla do Bloku zkušenosti, politické rutinérství, spoustu znalostí, jak věci chodí. Bohužel to byly znalosti získané dnes už z diskreditovaných projektech z 90. let, jako je třeba Bohoušova sociální demokracie. Co Jana skutečně dělala, bylo to klasické kabinetní politikaření, které sice umí, ale které, věříme, do dnešní doby opravdu nepatří. Ono to od začátku bylo tak, že jsme uzavřeli s Petrem a Janou takovou trošku dohodu, že já budu ideolog toho protiislámského odporu, Petr se bude starat o společenské věci a v podstatě o program společný, tu švýcarizaci slavnou, a Jana jako politická manažerka se postará, aby to uskupení fungovalo a aby dobře fungovaly vztahy s Úsvitem. Skutečně jako nás naučila mnohé, ale mimo jiné jako manažerka Bloku postupně stále agresivněji vytlačovala, řekněme, disidentské hlasy nebo hlasy, které jí nešly zcela na ruku, a úkol budovat strukturu Bloku využila k tomu, že postupně budovala strukturu své podpory. Obklopovala se lidmi, ale nikomu fakt nic nevyčítám, kteří se nechali v podstatě zmanipulovat jejími sliby rychlé a snadné kariéry. Chápu to, chápu ty lidi, protože jsem byl úspěšně manipulován taky. Dámy a pánové, zejména v posledním týdnu jsem se dostal pod obrovský tlak. Ale možná ještě předtím bych zmínil, že velice dobře Jana kooperovala, řekněme, s lidmi ze stranického aparátu Úsvitu, a tam vidím ten skutečný problém, kde ta spolupráce drhla, nedrhla spolupráce mezi řádovými členy Bloku a členy Úsvitu nebo poslanci Úsvitu, ale opravdu drhla spolupráce mezi Janou a aparátem Úsvitu byla skvělá, ale byla na úkor Úsvitu i Bloku a docházelo tam k takovému tomu drobnému přikrádání v řádu 500, opravdu malichernému a trapnému. Zmínil jsem opravdu škaredý tlak z posledních týdnů. V zásadě to byl tlak na to, abych se zbavil místopředsedy Petra Hampla, kterého pokládám za svého nejlepšího spolupracovníka a spoluideologa, abych tak řekl. Víc k tomu, Petr. Ta noční schůze, na které jsme rozhodli o těch všech velkých změnách, včetně ukončení spolupráce s Úsvitem, ta schůze byla nepřipravená, ale neměli jsme jinou možnost, neměli jsme často odkládat, protože události se děly velmi rychle a bylo už zřejmé, že zbývá posledních pár týdnů k tomu, aby bylo možné nějak Blok zachránit. Během těch pár týdnů by došlo k tomu, že Blok by přišel o svoje logo, svůj název, tím, že by jej fakticky převzal Úsvit, že měly být zahájeny čistky, které už byly připravené, aby se organizace Blok proti islámu zbavila těch, kdo, řekněme, nebyl dost věrný Janě Wolfové, což byla podstatná část těch starých srdečných i večerňáků, prostě těch lidí, kteří boj proti islamizaci brali hodně vážně. My jsme tohleto viděli, museli jsme jednat hodně rychle a proto jsme ty kroky podnikli. Tímto se omlouváme za, řekněme, neprocedurální postupy. Přátelé, co dál? I když migrační krize se zdá trošičku pominula, tak to nebezpečí islámské expanze, nebezpečí expanze europeistických struktur, oklešťování svobod,
všechna ta svinstva, která se na nás valí, samozřejmě nepominula. A blog je tady pořád a řekněme vrací se nebo chce stále držet své původní principy. Chceme být široce rozkročení, chceme dělat politiku, ale nechceme politikařit. Teď je otázka, jak na to, když jsme ztratili spolupracující stranu. A co s krajskými a parlamentními volbami? Petře? Co se týče krajských voleb, samozřejmě rozhodne to sněm, nicméně náš názor je takový, že to rozhodnutí jít nebo nejít do krajských voleb by se mělo odehrát v každém kraji. To znamená, bude na lidech v každém regionu, aby se rozhodli, jestli vůbec do těch voleb půjdou, jak vidí svoje šance a také s kým do nich půjdou. Jestli sami nebo v nějaké koalici. Protože máme za to, že by vhodné, aby se spojovaly nejrůznější strany, které jsou proti islamizaci téhle země, které jsou spojené proti elitám, které jsou spojené proti bruselskému diktátu. Ale taky máme za to, že není na centrále, aby něco nakazoval krajům. Věříme, že blok má fungovat tak, že centrála bude krajům sloužit, nikoli jim diktovat. A to by se mělo projevit už i v těch krajských volbách. V některých krajích to bude dávat smysl do těch voleb jít, v některých možná ne, nikoho nebudeme nutit. Samozřejmě prioritou a metou nejsou krajské volby, ale parlamentní volby. A tady podívejte se všude kolem sebe, do Polska, do Maďarska, do Rakouska. Všude sílí antisystémové, antiislámské, protiimigrační, řekněme patriotické strany a sílí obrovsky sahají na vládní moc. Jedním z problémů té spolupráce s Úsvitem bylo právě to, že jak vedení kampaně, tak řekněme obzor některých našich poslanců a přátel byl takový, hlavně se do té sněmovny znovu dostat. Bylo to takové to hraní na těch 5-7% a to není to, co potřebujeme, abychom tuhle zemi dali do pořádku. Proto vás mohu ujistit, že už nyní konáme kroky k zřízení nebo založení politického hnutí, které do parlamentních voleb půjde a které, věřím, opravdu dá dohromady spoustu těch hlasů a lidí, které tady v Česku máme a kteří v podstatě hledají, jak ten odpor proti tomu hromstvu eurohujerskému, když to tak řeknu, sjednotit. To je skutečná priorita. Dámy a pánové, já do toho půjdu s Petrem, ale taky s mnoha dalšími. Mohl bych zmínit třeba Evu Hrindovou, další zmiňovat v tuto chvíli nebudu, vše se včas dozvíte. Opravdu to není malý projekt a dámy a pánové a hlavně členové a příznivci bloku, stále k vám cítím odpovědnost a zvu vás do dalších bojů, protože společně to dokážeme. Děkuji.